dnešním evangeliu máme Pána Ježíše putujícího, máme Pána Ježíše sedícího, máme Pána Ježíše čekajícího, Pána Ježíše mluvícího, ale také jistě v tichu. Vidíme, jak různé postoje zaujímá. Co nám tím chce říci? Pán Ježíš, když sedí na té hoře, na kterou vystoupil a přijímá všechny ty zástupy, tak chce jakoby ukázat, jsem tady pro vás, jsem vám k dispozici. On jenom prošel kolem Galilejského moře a asi už ho znali. A stačilo to, že prošel a přišli za ním veliké zástupy. Měli jsme dnes dopoledne setkání s kněžími a jeden říká také, že cestoval vlakem a byla tam nějaká skupina lidí nevěřících. A protože hodinu cestovali spolu, tak se s nima také bavil a dal se do kontaktu s nimi. A nakonec vyšlo i to, že je knězem. Ale to je vše. A po třech měsících říká, jeden z těch z té skupiny se mi ozval, že by velmi toužil mluvit s knězem. A on říká, no nevím, nevěděl jsem, co mám od něj čekat. Vzdálenost byla dost veliká, nějaká několik stovek kilometrů. A tak když jsem jel nějakým směrem, tak v té půlí cestě jsem si s ním dal sraz a tak jsme strávili možná hodinku někde v kostele, kde jsme spolu hovořili. Potřeboval probrat nějakou obtížnou svou situaci a potřeboval světlo do této své situace. A tak jsem si uvědomil, že ten kněz byl prostě k dispozici. Jenom někudy prošel, tak jako Pán Ježíš, a ten, kdo potřeboval, si ho našel. Někdy je potřeba, abychom vycházeli vstříc druhým, tak jako Pán Ježíš, který učil, ale také je důležité, abychom byli k dispozici těm, kteří ucítí potřebu. A nejenom jako kněží, ale jako ti, kteří v Krista věří a kteří Krista následují. Protože mnohdy ti, kteří potřebují pomoc, najednou zjistí, že jim máme dát jakoby co víc, že máme víc než jen pozemské a hmotné statky a hmotné dobro a hmotnou pomoc, ale že máme také něco víc. A to vidíme i v dnešním úryvku. Lidé přicházeli za Pánem Ježíšem s těmi svými nemocnými, zmrzačenými, němými a lidé viděli, že němi mluví, zmrzačení jsou zdraví, chromí chodí, slepí vidí, žasli, velebili Boha Izraele, ale neodešli. Neodešli, když byli takto, když byly uspokojeny ty jejich potřeby. Je zajímavé, že ti lidé zůstali dále. Poslouchali Ježíše, poslouchali jeho slovo a nasávali, poznali, že Ježíš jim má dát ještě něco víc. A to jim dává skrze svou přítomnost, skrze své slovo, v kterém je přítomen. A před obrazem byla také Eucharistie, v které se nám Pán dává. On sytí nejenom naše tělo, nejenom je lékař těla, ale také i naši duše. Sytí také naši duši, abychom na cestě nezemdleli. Je mi líto zástupu,
Nechci je nechat odejít hladové, aby je cestou neopustili síly. On nám dává nejenom sílu na chvíli, ale na celý náš život. A když my objevíme tento pramen, tak můžeme také druhé dovést k tomuto prameni, k tomuto zdroji života. Vzpomínám si, když jsem na faře v uvozovkách hostil nějakou návštěvu, která mi zazvonila osoba, která měla také nějaké potřeby. A evidentně ty potřeby, to nebyly, že žádost o nějakou hmotnou pomoc, ale nějaké své takové potřeby, které v tom svém životě prožívala, a evidentně to ani nebylo. Zkrátka jsem vnímal, že já nemám sílu ani moc té osobě pomoci v té její situaci, protože to nebylo v mých silách. A tak jsem přemýšlel, co udělat. A v té chvíli mě napadlo, že jsem se s tou osobou a za tu osobu pomodlil, za tu její situaci. A tak, jak jsem před chvílí myslel, že se té osoby nezbavím, tak najednou ta osoba byla spokojena a odešla, protože se setkala s Pánem Ježíšem a věděla, že není sama na to, co prožívá. To je to, jak zástupy přinášeli ty, s kterými si nevěděli rady, před Ježíše. A on je uzdravoval, on jim pomáhal, on je sytil. Takovou příležitost nám Pán Ježíš dává, abychom i my v jeho jménu jednali podobně, jakou důvěru k nám má. A nechme se také sytit jeho slovem, tak jako ti lidé, kteří zůstali s Ježíšem. Amen.